Dobrý den, vítejte v novém videoblogu, dneska ho budu uvádět já, Šilinka a moje sestra Boninka Tylerová. Ahoj. A jejich matka. Matka plivu. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsme zase tady. Wow, zase jsem přijela. Čumte na moje noc. Její rozkrok. Kočky, sluší vám. Všimli jste si na mě něčeho? Jsem obarvená na černo. Já též. A tady někde mám bílej pro... Moka. Mokačí, no. Máme tady novinky. Věra byla na plastice prsou. Sluší. Já byl na liposukci. Jo, z boku. To by mohl být každý, jo. Takže, no, my nemáme... Myslím si vlastně, abych byla víc sexy. My nemáme vlastně vám co novýho říct, jen vlastně, že Věra se vdala. Za bohatýho chlapa. Podnikatelem. Ano, jmenuje se Radovan Krejčíř. Utekl, ale my si furt píšem, dopisujem. A jako v obálkách mi posílá peníze a jako dává tam vždycky papíry, aby to třeba pošťačky ne to nevykradly, takže vždycky 500 000 000. Na měsíc? Chápete? Jako prostě... chápes mě, víte co, abych měla taky ve škole na svačinu, a protože jako... Vložky jsou drahý. Takový hlas, vole, jak ty by byl nastrlej. Já nejsem nastrlej. Přišel jsem si jenom pro banán. Sluší mě, ne? Neopakuj to, co jsi opakovala v last blogu. A? Protože je to drapný, holka. No a teď máme před sebou týden, dneska je úterý, pak bude středa, čtvrtek, pátek, v sobotu. Takže má přijet moje mamky. Ve středu musíme natáčet, protože budu mít piercing. Máme nový pejsky, ty vám ukážeme v dalším vstupu. Das vidania. Jsme si pěkně zašukali. Ukázali jsme vám naše pejsky. Jo, zašukali, Věra má nějakou úzkou, není moc protáhlá, neměli jsme nic mazat, tak jsme to promazali máslem na mazání. A imudonou, teda indulonou. A klouzalo to. Pěkně bušili jsme, bum, bum, bum. Hledáš to, co já, bum, bum, bum. A jasný. Kregu, ty drak, za tebou, už hajzlové, proč mu nepomůžete? Je vážně dobrá, lepší než Pamela Anderson. Takže za chvíli si dáme buď guláš. Jo, obařil jsem a budeme ho mít na 3 dny, takže každý den vám budeme hlásit. Chápete, Lucka jde? Teď máme zavřela psa do dveří. No a my se prozatím s tímhle tím blogem loučíme. Loučíme se. Zítra, no možná i během dne budou nějaký další. Protože určitě přijdeme zase na nějaký nápady. Transitky. Určitě, uděláme nějakou transi show. OK, ale fakt to je dobrý nápad. Britney. Ale to má, ty, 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 ty,